Neden soktun ki o kızı hayatımıza? Hepsi o kız yüzünden. Ölemedi bir türlü. Bak anlaşalım. Adam dövmek benim işim, yemek yapmak senin işin. Niye ben yapıyormuşum? Öyle bir zorunluluk mu var? Hayat müşterek bir kere. Güven olaylarına falan... Co se děje, Iso? Co po tobě chtěl? Zabil bys tu dívku, kdybys musel? Ne. I kdybys mě zabil ty, já bych ji nikdy nezabil, protože ji miluju. Nedokázal si zabít sestru našeho nepřítele? Tak poslouchej. Bude svatba nebo pohřeb? Nikdo tomu nebude věřit. Přesvědčíme je. Nemohl jsem jí zabít, protože ji miluju. Fadime, miluju tě. Kocary, pust mou ženu. Jsi v pořádku, synu? Ano, ale jeho sestra. Jsme do sebe zamilovaní. Nemůžeš mi vzít ženu a odejít. Jaký bratr? Jsem Kocary, tvůj největší nepřítel. Ticho? Napětí. Vezmi si kávu. Nevezmu si jí z tvých rukou. Možná mě nechceš? Proč ti na něm tak záleží? Protože ho miluju. Rozumíš? Miluju ho. Zabiju tě. Včera si ho nenáviděla. Kdy ses do něj zamilovala? Nevím. Unesl mě? Pak jsem unesla já jeho. Střetávali jsme se, hádali se a někde mezi tím jsem se do něj zamilovala. Tak si vyber. Láska nebo válka?